5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou nejšílenějších masáží, jaké můžete ve světě dostat. Jako je třeba masáž sloní. V Tajsku dokonce lidé cvičí mladá sluňata speciálně k tomu, aby masírovala turisty. Ti pak používají své nohy a choboty. Jednou nožkou jim je podupávají na záda a zadek masírovaného, chobotem pak proklepávají třeba krk. U každé takové masáže stojí další člověk, aby slona kontroloval. Přeci jen by se mohlo stát, že se někdo slonovi nezalíbí a chobotnatec si dupne trochu víc. Masáž lechtáním vynalezli v Madridu. Lehnete si na lehátko a masér vás jemně lechtá svými prsty po celém těle. Po chvilce na vás vytáhne ještě větší kalibr peříčko. Intenzitu lehtivých dotyků přitom reguluje podle toho, jak moc jste citlivý a jak vám to nejvíc vyhovuje. Kaktusová masáž není jen pro otrlé. Beze strachu si ji může dopřát každý z nás. Provozuje se ale hlavně v Mexiku. Předtím, než na vás maséři naskládají kousky z kaktusů, jsou jim odstraněny pichlavé jehly. Po takové masáži vám pak z těla prý zmizí nežádoucí pory a pokožka bude hydratovaná. Hlemíždí masáž vypadá na první pohled fakt nechutně. To vám takhle zaměstnanci kosmetického salonu položí na obličeji překvapivě hlemíždě. Jejich sliz odstraňuje odumřelé kožní buňky a ochraňuje před spálením. Je to prý revoluční způsob, jak dosáhnout hladké pleti. Masáž trvá 5 minut. Masérští šneci jsou krmeni biozeleninou a jsou použití jen jedenkrát denně, protože se jim sliz rychle vyčerpává. Pokud chcete mít krásnou pleť, nezbývá, než zatnout zuby a vydržet to. Hadí masáž je opravdu jen pro silné povahy. Kvalifikovaní lidé na vás naskládají krajty. Plazí se po vašem těle a tím prý blahodárně přispívají ke zlepšení vašeho metabolismu. Hadí pohyb na lidském těle nabízí velikou relaxaci, tak jak to prý nedokáží žádné ruce zkušeného maséra. Důležité ovšem pochopitelně je uvolnit se psychicky, což může být pro někoho oříškem. Ale můžete být v klidu. Před začátkem masáže jsou hadi dobře nakrmeni, aby si pak nechtěli pochutnat právě na vás. Tak jakou masáž byste si chtěli užít vy? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozící. Adios amigos, čus!